starte, krásný souboj na stránské útočí hned dvojice je Sula. Vísmejka, ten a Tomáš Pekař patří k Velesku. Šlopraj zřejmě zjistil, že Mostecký okruh není úplně jeho krevní skupinou a tento účastník dakarské rally zajíždí do boxů. Každopádně na startu jsme ho viděli, teď tedy Aleš Lopraj přerušuje účast v tomto exhibičním taxi závodě. Každopádně, i přestože se jedná o exhibiční závod, tak je to pro jezdce prestižní záležitost a o pořadí na prvních příčkách neustále mezi sebou velmi na voze. Další pozice, Pekař na místě druhé. Alfa Romeo 147 z týmu HKC Racing. Takže to vypadá na další souboj.